kapely. No, takže první kapela, tam se mi líbilo, že měli dobrý nápady, celopitní písničky, dobrý aranže, dynamika dobrá, a pak bylo něco špatně. To, co máte v hlavě, jste nedokázali odehrát. Jo, tam jsou rezervy. No, druhá kapela, ta muzikantsky na tom plně v pohodě. Akorát tam chybí dynamika. Furt je to ve stejné úrovni hlasový. No, třetí kapela, to je to též, jako přes kopírák, taky žádná dynamika, jinak jako muzikantsky tam všechno úplně v pohodě. Ty jsi kdo? Takže teď se... Co? Kdo jsi ty? Kdo jsi ty? Že hodnotíš, jak já bych chtěl si, že? Kdo hodnotí ty? Milan ti to řekne. Já vám to řeknu. Pojď se podívat, jsem na nás. Proto si mě se nebral. Já to chci slyšet. No. Je to legenda pardubického Big Beatu. Je to... Takže já se mám rozhodnout. Pojď se podívat. A rozhoduji se teda pro nápady, dynamiku a aranže, takže já dávám kapelu číslo 1. Ale cvičí. Tak kapela číslo 1, 20, jak to bylo dál? Memories of You. Já jsem to zapomenu. Tak jsou tady fanouškové nějaký těle kapely, kromě hráčů. To je to slabší, no. A příště v hodnějším počtu, bude to lepší určitě. Jinak chlapi teda, jako já jsem vás slyšel v různých sestavách. Vy jste jako chameleon, že? Nebo tak na mě působíte. No nicméně, jak jste dneska zahráli, tak to bylo asi nejlíp vůbec, co jsem od vás jako kdy slyšel nějaký výkon. Jo, proházeli jste se v nástrojích, jsem koukal. A myslím, že to pomohlo. Jo. To brát jako jinou kapelu, ne jako tu špičkovou kulturu. No, špičková kultura byla špičková, že jo? Ale my jste úplně jiná kapela teďka, to vůbec... jako komedie opadla samozřejmě, ale jako muzikantsky to šlo hodně nahoru, takže tím jsem to chtěl tak nějak jako pochválit, jo. Jo, a samozřejmě jako cvičit, protože to potřebujete jako sůl. Vidíš, máš. Druhá kapela. Teď mám nápovědu. Tak. Hard Mock. Country Shock to nebyl. Takže Hard Mock má tady nějaký fanoušky. No. Ještě jednou. To bylo nic. No, tak radši. No, tak musíte cvičit, no, taky. No, zlepšit. Takže chlapi, bylo to dobrý. Měl bych tam nějaký výhrady, samozřejmě. Vždycky se něco najde, ale nechci to rozpitvávat do detailu. Trošku asi, co tam bylo, tak jako nejhorší, tak jako problémy s rytmikou. Jo, tam byly občas jako to vázlo. A jinak, co se týče zpěvu, tak bych to hodně pochválil, protože prostě to bylo dobrý. No. Tím bych to asi uzavřel, nechci to nějak rozvádět moc dvakrát. A třetí kapela. Můžu? No, radši ne. Já to chci slyšet rozvedený, mě by to zajímalo, kde tam byl problém s rytmikou, teda upřímně. Jo, ty tam hraješ asi na ty bicí, víš? Ne, já tam nehraju vůbec, já jsem tak nehraju. Já jsem tady seděl. Jo. Ne, mě by to fakt zajímalo, jako tam nebyl problém s rytmikou, podle mě. Nebyl, ne? Na co hraješ? Na bicí hraješ. Já hraješ na bicí, jo. A používáš někdy metronom? Jo. No, a slyšel jsi? A jsi hrál podle metronomu celou dobu. No to je možný, ale neznělo to tak. No, to je jedno. Okay. Přechody a tak dále, úplně mimo mísu. Předbíhají se ruce s rudlhama. To jsi nevšim? A ty třetí byly lepší, podle tebe v tom? Tam se nepouštěl do větších akcí. OK. Nedoším. Díky. Jo. To jsem rád. Jo, takže třetí kapela. Tam jsem postrádal, jak už to tady trošku bylo zmíněno,
jako dynamiku. Jo, tam to opravdu bylo vlastně jedna linie a vlastně se to nehlo. Jinak kluci jako výborně zpívali, to mě jako překvapilo. A celkově bych tam hledal ještě větší nějakou nápaditost. Jo, zase bych to dál asi nerozváděl. A tak nějak čekáte asi na můj hlas. Takže za mě rozhodně hard rock. Tak dobrý večer vám ve společnosti. No já akorát tady mohu říct, že už tady nejsem zdaleka poprvé a dneska jsem měl tu čest, že jsem se natrefil do dnešního večera, kde se sešly opravdu tři výborné kapely. Kromě té poslední, ty první dvě moc dobře znám, protože jsem je neslyšel poprvé, takže můžu posoudit, jak hráli předtím, jak hráli dneska. Jo. Tak jako muzikantsky tam není vůbec o čem diskutovat, jestli je někdo trošku lepší tady nebo tady, ale prostě dneska tady byl výborný muzikanti. To není každý večer pravidlo tady, jo. Takže nemám nikomu mít záda, nebudu, jo, jestli rytmika, muzikanti dělají chyby a ty největší profici, a největší sranda na tom je, že 99% posluchačů to nepozná, když on udělá chybu. Když udělá muzikant, který hrát neumí chybu, tak to pozná i trafikantka, která má hudební hluch. Tak teď jsem to řekl dobře. Takže takhle, všechno dobrý, těžko se rozhoduje, na mě teď, abych rozhodl. Ale já ještě musím říct, já třeba ten hard rock, jo, ten, tu já znám, to je moje krevní skupina, všechno OK, jo, už jsem je slyšel, vždycky se mě líbili a dneska bych jim trošku, abyste si nemysleli, že jsem od nich zaplacený, to tady bývá v téhle zemi úplně normální, že jo. A taky musím nějak něco taky malinko, mám nějakou výhradu a spíš, že se mě zdálo proti minulé jste měli tu rytmiku a tohle je trošku horší, ale zase zpěvák krásně vylez nahoru. On tenkrát měl vlasy, nebo to je jiný zpěvák, že jo? Tak mu překáželi a nebylo mu tak rozumně. Dneska ho musím strašně pochválit, konečně jsem slyšel, že výborně zpívá. Minule jsem to jen tušil. Ne, fakt, je to o zvuku, dneska byl ten zvuk trošku jiný. Vůbec nechci kritizovat pana zvukaře, já už jsem to taky zkoušel a dělám muziku dlouho. Vím, že zvukařina je takový nejnevděčnější povolání a taky málo placený. A zvuk se skládá... Ano, zvuk... Zvuk se skládá z takových parametrů, které jsou pokaždý jiný, takže si nedovolím nikdy zvukaře kritizovat, pokud tam nejsou zvěrstva, že vás to bodá do ucha, jde vám o zdraví, jo? To už jsem taky slyšel. A dokonce to bylo v Praze na výstavě hudební v tom Julda Fulda Park, jo? Tam hráli Jojo Band a to jsem musel utýct, protože mě úplně bolestivě to píchalo do ucha, jo? A to jen tak bokem. No tak nic, prostě bylo to dneska výborně, těžko se rozhoduje. Já ostanu věrným těm klukům, vy jste zrovně, nebo odkud, že? Z Ředic, no tak to je vedle, no. Tak asi jo, když postoupíte vy, protože vám dám druhý hlas. Takže děkuju za pozornost, mějte se, naschledanou. Tak my se dostaneme přes hlasy diváků. Co si myslíš, Jáši? Utekl linka, že sklonu. Co si myslíš, Jáši? Já si nic nemyslím. Já jsem organizátor, kdo mě nepozná. A vítám vás na 6. ročníku hudobné ligy. Toto bylo druhé. Stretnutí je. Tretí. Sama nevím, vidíš, to mám už pomotané. Čtvrťfinále. A mali jsme tu tři kapely. Nepovědaj. Já vám povím hlasy, které možno rozhodnou, možno nerozhodnou.
tento rok je ta účast slabá, takže i když těch hlasů je málo, tak možná rozhodně těch málo hlasů. U kapely Manuál tam teda nebyl žádný, takže s tou kapelou se určitě jako rozloučíme to, protože mi se velmi páčila. A kapela číslo 1 mala hlasů 7. Byla Twenty Memories of You. A kapela Hardbox mala 6 hlasů. Na to, že to je hudobná liga, tak to není až tak málo. A možná se do toho semifinále dostanu i s tým, keďže tá návštevnosť je tento rok taká slabšia. Tak já vám děkuji za účast a uvidíme se další týždeň. Ahoj. Už kolikrát jsme to jako neměli tam jasný, ale... Požiju na Filipa Viktorka.